Tak čau, to je tady ke Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší Let's Build série. Ta pod série, kde stavíme vesnici pod hradem. A nejprve si ukážeme, co jsem já tady nahrál za kamerou, takže vidíte, že je vedle mě připravená cedulka. Tak ano, čo já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 28. února, teďka jsou 3 hodiny odpoledne. Nezvykle natáčíme ve čtvrtek, do má jarní prázdniny, tak no, už mám tady, čas. Tady jsem včera dodělal ten interiér konečně v Herio chatě. A ono se dozrašilo, že tam můžeme jít asi přesunout a ukážeme si to. Dělal si to podle té knížky, ne? Jo, já podle reality, takže tady vidíte, že už připravili takhle posazení na verandě. Můžeme jít sem, tady je taková předsíň, tak mhm, tak jen proveď. Jak se vyberá, já nebudu říkat, jak se vyber. Tak doprava, protože já mám rád pravou stranu. Tady jsem. Tak jo, tady je posazení, dá by se říct taková jídelna. Mhm. On tam měl takhle jídelnu, jo, velkou. No. Tak, to byl normálně prázdnivý resort. Aha. To byla v podstatě restaurace, takže tady je kuchyň. Takže jsem zkoušel imitaci ledničky. Jo. No. My teďka asi jsem vedle. Těch truhlák jinak nic není, jak tady ledničce, takhle jenom trošku nějaký. Jo, maso. Tak jo. No, tady akorát schodiště, to se pojďme pát potom. Na dalšího patra, tady je obývák. Mhm. Tady jsem zkoušel piano. Myslíš, povedlo se mi to? Kouknu. Kde je piano? Tady přímo před tebou. Aha. Jsem zkoušel takhle, jakože je to otevřený, tak jsem dal takhle schody. Jo, takhle, no, je to pěkný. Ano, tady televize menší jsem zkoušel. A tady nějaký posezení v okolí a tady jukebox. Tak jo, no. Teďka se teda můžeme jít, nebo počkej, ještě nejdřív projdeme tohleto. Tady jsou ještě věci, tak až. Jo, tady. Co jsem zase? Tady je. Tady je tady takový šatník, nebo no, šatník by se dalo říct. Tady potom jsou přípravy. No, dávání tady zahrady okolo a nějaký rybaření v jezeře. Aha. Můžeme jít zpátky, pojďme však k tomu schodišti. Nahoru. Tady jsou nahoře. Ne? Můžeme se vlastně vybrat, tady jsou dva dveře, dva přístupy. Jedny jsou tam za schodama, druhý jsou tady. A tady je chodba, tady jsou pokoje. Jo. Pokoje jsou všechny dělané stejně, tady je přístup k těm druhým schodům, půjde se potom do třetího patra. Mhm. Tady jsou pokoje, které jsou dělané všechny úplně stejně. Ok, no takže do těch další nemusíme. Musíme jenom ještě sem tady do těch dvojtej dveří. Jo. Tady zase je šatník, to jsou trošku zvláštní a jo, tady vzádu ještě. Ten pokoj, no. Tady jsme vlastně nad tím vchodem. Tady jsme vlastně nad tím, já nevím, jak se to jmenuje tady to vyboulený, takhle co je nad tím vchodem, víš co myslím, ne? To co tam stojí na těch pilířích nad verandou. Teď jsme nad verandou v podstatě. Jo, no to nevím co je. Já nevím, jak se to přesně jmenuje. A určitě tady vidět, co myslím. Takže já si můžeme se jít do třetího patra. Ok, já už vrčím. A tady jsou zase takhle troje pokoje, tady jsou dělaný všechny úplně stejně. No jo, takže. Tak já či takhle. Mhm. No. Jinak tady ty točky na těch dřevech, no. Měla být imitace takových těch lampy, si víš, jak jsou takový ty, jak byly ty kahanovy, jak se to prostě tím pootočil a on v tom začal hořet takový malý pramínek. Jo, tamto jo, no to si pamatuju. Tak si pootočil takovým knoflíkem, měl to skleněnou banku a v tom hořel pramínek, ale napájalo se to z nějakého oleje nebo tak. Jo, to si pamatuju, nebo pamatuju, spíš vím, co to je. No, no tady však ten pokoj, jak jsem o tom mluvil, že to je nad tou verandou, tak to je tohoto. Nevím, jak se tady tomu říká. Tohle ne, nevím. Střecha, no, ale jako. No, střecha je teď nedefektu. Střecha je tady ten vršek, ale nevím, jak se tam to jmenuje. No, čo je to, je teda ten design, je to teda říkám dělaný podle reality, v rámci možností samozřejmě. No. Tak já teďka teda můžu jít na to, čili. No. Který patro chceš, spodní nebo vrchní? Spodní. Tak jo. Tak, no, tak tady to bude sranda. No. Podlahu bych asi. No. Zatím nedělal. No a budu dělat zatím design. Interiér. Děláme ten design, pro vás dělat až na konec. Jo. Taka. Ok. Tak jo, čili ještě do toho spodního patra.
Tak já čádu na to vrchní, takže kdybychom udělali schodiště. Možná udělal někde tady takhle. Já potřebuji tenhle slep a tenhle slep. A uděláme asi stejnou podlahu jako na těch fotkách, ne? Že prostě to bude takhle kombinace těchto dvou dřev. Jo. Čeká to možná bude spíš z tuto úhlu. Co? No, to bude možná focený, ale musím ten úhel zjistit. Jo. Jo, to je tu ten úhel. Takže možná se to třeba takhle, jo. Ne, blbost. No, jaká blbost, proč blbost? To já musím zjistit ten úhel. Počkej, když tamhle jsou schody. No, co koukáš, na co koukáš teďka? Na kterou fotku? Na tu u dveří. Tak tady by teoreticky, no ale sakra, tady by musela být stěna. Ještě jedna. Počkej, však tady takhle dozadu je ten sklad. Tím pádem se tady ty okna budou moc potom možná zbourat. Tady je ten sklad tady dozadu. Tady máš ten roh, kde to je tohle. Jo, tady máš takhle ten roh, kde jsou tyhle ty věci. A tam máš ten koberec šedivej. To ale u toho nejsou dveře, že jo? Jo, kousíček od toho dveře. Ty máš potom kovadlinu. Na tom je to zelený, na tom je ghoststone. Jo, to vím. To teď vidím tady. Jo. Tak jdem na to. Počkej, tady je ještě vlastně ta dračí, a teda, jak se říká, no, tý truhle. Enter chest? Jo. No to samozřejmě nemusí být úplně přesný, ale nějak prostě, to spíš takový jenom nápad, jak by to mohlo. Na sobou snažit co nejpřesněji. Ještě jeden takhle skot. Takže dneska, když to je hotový. Co? Čili tam to je potom tak. Sakra. Dobrý. Tak tady už je ten glus. No. To vždycky ještě jeden schod tady musí být. A kovadlina. Hop. Jak vědět, že jsem skladěl, když máš ty prázdniny. Teď já nahrávám, mám dneska 4 videa, tak jsem nahrál 2 videa, no. Takže jsem maloval. Ráno jsem vydal reakci a teď asi v 10 minut před natáčením jsem vydal další Large Biomes. Po té reakci bym to vím, že mi skočilo upozornění, ale další Large Biomes se vydal, jo? Jo. Tak jo, to si potom stáhnu, když tak. 33. díl. To co? Teď ani, jo počka, to jsme zakončovali nebo začali dělat tu farmu. Jo, to bude ono. Takže jsme na ty zvířata? Jo. Ok. Bude tohleto. No, lidi, já bych to dělat, takže asi. Řady kvarců. Když tam jsou možná 3 takhle řady. Tak. Jo, jasně,
napoje, teďka tady od toho se vlastně napojuje takhle podlaha, takže to je tak. Tak. Tak to jde. Dobrý. Krátně štvete, a tady ta, tyhle jste, jak to takhle divně. No jako ta barva, no. Ta. No možná. Jo, ono je to až takhle. Tak to je široký. Na kraji, to. Tak máme třetí, takže ještě jeden se takhle přijde. A tady vlastně to musí být ještě takhle prodloužený můj jeden, takže... Teď jo, mám se, že se moc, nekomentuju, soustředím se. Tak. Tady budou ty, takový ten stoleče. No, stoleče, no, dá se říct, jo. Je to tak. Ok, tak teďka jdu pro šedivý, no jo, je to šedý kobaret. Nepřekáží ti tam ten glowstone, ne? Ne, to naopak tady dělá takové krásné osvětlení. To vychází. No to vlastně nevadí, když se trefím do té trávy, protože tam bude podlaha. Tak. Aspoň to pak o to bude jednodušší, jestli to nebude muset dělat tolik. No. Takhle. Já to jenom tady takhle dodělám, aby to vypadalo dobře. Tak. Jo, teď to vypadá dobře. Teď tady to se bude muset předělat, tady vlastně tady to horní patro tady nebude. A tady bude ten balkon. Tady na to koukám vlastně, takže... Takže se to musí zbourat tady kousek? Tady se zbourá tady akorát tady na tom horním patře, ta stěna. Jo. Tady to takhle vlastně bude potom uzavřený tady od toho. Mhm. A v tom budou dveře a tady bude balkon. Já si toho uvědomil, když koukám na tu fotku. Tak. A teď budu dělat chvíli pod tebou, protože... Ok. Protože to zrovna na tom obrázku mám docela viditelně. Co? Tady bude vydrhlava. Mám tam ještě takhle jednu věc, co dělám. Být či nebýt. Pet? To je překlad, ty vole. A víš, jak se to jmenuje v originále? Spooky Scary Skeleton. Ty vole, to jsou názvy toto. Matilka, to hraješ v angličtině. No ono jako... I ten anglický název je docela hustý. No tak jako to je úplně klasický, nevím co to je. To se používá běžně u Halloweenu tady ta Spooky Scary Skeleton. No já vím, že se to takhle zpívá na Halloween. To je naopak dost běžný tohleto. To jo, ale vtipný. Já znám na to jednu vtipnou písničku. Ne tu klasickou, ale takovou vtipnou. No. Já mě nějak divně koukáš vidře, takže já jdu o dům dál. Je tu ještě někde ta vydrhlava? Ne, tady u vchodu ne, takže... Takže čím? Vlastně... Takhle. Jako úplně přesně to nebude, jo, ale... Nebude, tím se počítá. No, aspoň podobně. No. Možná, když tam tady... Dobře, vždycky se pak dá ještě za kamerou upravit trošku. To bude nějak hodně, ale to být.
teda ešte upraviť. No. Nebolo by to poprvé, čo by sa takto niečo upravovalo. A kamerou tam na tom sete. Proste sa to celé izbo urala, tá stavba a postavila znovu. Myslím, to sa tu toho nebude. No tady ne, ale... Môžeš to aj taký párkrát bylo. Přesně podle té fotky. Nemusím, já to taky přesně nedělám. Ježíš to, že použijeme na ten design třeba jako, že tam prostě bude ty stolky, tyhle ty kytky a tak, a že prostě to můžeme dělat podle svýho, jak vám se to bude hodit. No. Já to taky začínám dělat, protože... A je možný udělat to přesně podle té fotky. No. Ale nechal si to i otevřen. No to jako jo. Víš co, můžeme použít tam prostě designový nápady. Ale to prostě nebudeme přesně kopírovat, tak to je na té fotce. Jo, tady je ten sklad u toho vchodu, no. Tak já u něj udělám ty truhly. Tak jo. Takže tu to půjde, no nemusí jít, když to udělám tady mezi, ale asi zastavím ty okna. Ne. Ty víš, stejně jenom takový dočasný. Myslíš, tak počítáš. Nemusím ty truhly nějak, co tam bude popisovat, když je to tady. Aha. Tak pohodě. Co bych mohl říct? A nevím co. No. A zase natáčeme zkrátka za ty videa, jestli teďka jsi natočil 4. No, takže reakci. Tu jsem teda natočil hned ráno, takže to nebyl problém, jsem ji i hned vydal. Potom teda ten náš Bumstern už mám delší dobu tady v počítači. A teď bude večer ještě recenze na Doktora Strange. Tu jsem teda točil včera. A ještě vyjde, jak stavím tu Plzeň, tak update toho. Jo. Víš, jak tam vlastně pokračuje, toho jsem tam nemluvil. No, zase takovej posun jsem tam neudělal, ale něco jsem tam samozřejmě udělal. Jak říkám mi v té sérii, já to hraju jenom, když mám chuť, takže. Jo, však v pohodě. To vždycky bude vycházet jednou za měsíc. Takže koho to třeba zajímá u Gorovej fanoušku, můžete se podívat. Tak. No a taky teďka v dovolené době bude ukončování Large Bells a my jsme se tak trochu domluvili s Gorem, že bychom ta měsíc si dali pauzu a dotočili Osvobození a po dotočení Osvobození bychom začali asi ten Large Bells druhou sérii. Jo. Samozřejmě Osvobození druhý už nebude. Samozřejmě no. No to tady teďka bude. Tady to vlastně tady nebude, takže. Tak. Ne, to je blbě.
On je jenom na té jedné straně, takže tady to sklo zůstat může. Co? I takhle no. Ježiš, tady to je hrozný ta šachovnice. Vždycky není tak hrozně rád. No a vypadá to nakonec dobře. Tak to je dobře, že se ti to líbí. No samozřejmě, že jo. A jak jestli chceš, jak můžeš za ti pomáčku bourat tady tu stěnu teda? Řekni mi jenom, mi zkus tak trochu vyznačit, kde. Když se tady o těch dveří. A je těch dveří, tenhle ten glowstone už bude venku. Je prostě tady takhle. Tohle celý včetně střechy? No samozřejmě, když tady bude balkon. Ok. Bouráš. A to jsem si neuvědomil, že jsem to samozřejmě nestavil. Jako jsem to stavil, jak jsem si to uvědomil, že pak jsem si neuvědomil, že jsem dělal ty stěny už. On to nevadí. Je to, že jsem na ty fotky nekoukal. Bourá se líp, než staví. To je pravda. No takže ty doršky nahoře některý jaky půjdou dál. Samozřejmě no. Ale je hra, že to aspoň nevypadá, že ty nemusí mít podpěru. Ty dokážou stát sami. No, to je výhoda. To je aspoň zaspamuje server, že těch tady bude na zemi tisíc. Je samozřejmě jsem tam s týma nešetřil. Tady tu stěnu... Taky. Taky? Samozřejmě. To je celý otevřený tady to. Jo, takže mám jako zbourat i tuto. Že tady je takový problém, že já musím to udělat takhle. Okej, takhle to tady vychází. Nebo takhle, když to udělám. Takhle, když to uděláme, tady bude tenhle ten jeden blok. No. A víš co, tak se to udělá takhle. No. Když počkej. Počkat, tady zase nesedí kvůli tomu oknu, ne? Vydrž, počkej. Proč prostě. No víš co, tak to nech takhle. Okej. A zbůlej to, uvidíme jak to potom bude vypadat, až to zmizí ta stěna. Jak tady kolem mě padají ty kousky těch bloků. To je vtipný. To je jak zimě, když chumelí. No tak, textura v Minecraft. Tak se hodně těším na tu 1.14, podle nějakých spekulací, co jsem četl, by to mělo vyjít možná už v březnu, takže... Už? Ale spíš, se, tom, ale spíš se počítá s tím dubnem. No, asi myslím, že to spíš bude ten duben. A to si nevím, že tady vypadá nějak špatně, tady klidně takhle ten jeden blok nechal. Taky. No, to tam je použitý. A když to dáme i tady, tak to taky nevypadá. A co když to uděláme takhle? No to možná i takhle je, vidíš. Aha. Že to je vypadá... tady to se ještě nedá rozšířit, tady to... Že to je vypadá vůbec blbě. Takhle ještě rozšířím to okno. Myslím si, že to vypadá dobře. No vypadá to dobře. Tak to asi takhle necháme. Tak přemýšlím, jak tady na to. Tady to bude ze spora vidět, že to ne. Ono se to vlastně dá udělat jinak, počka. Potřebuju tady to šedivý sklo, akorát že tenký. Je tady. Jsem asi umím, no. Je dobrý, co dá opravit. Není to nic, co se nedalo opravit. Ano to jo. Potom prostě jsi mi to jeden blok, no. No to víš, kdyby se tady něco vybombardovalo omylem, tak třeba ta budova.
to počítáš? Říkám pšt. Jo. No tak ale máme savey, že jo, takže. Jo, ten server se zálohuje každý 24 hodin, takže. No. Takže kdyby sem přišel nějaký nezvaný host, což asi už nikdy nepřijde a na whitelist. No a vybombarduje to, tak stejně si může vzít nějaký safe. To je na whitelist a kontroluje to podle Niku, takže by musel kopírovat Nik. A zároveň tady to je pro originálky, takže tím pádem tyhle ty naše Niky jsou navždy zabrany. No, takže pohoda. Tady tam to sedí naproti sobě. Proč to sedí naproti sobě? Tady to sedí. Nesedí, je to dobře posunutý. No jo, tady to nesedí. Tady to pak zase nebude sedět celá tady ta stěna, sakra. Už to vůbec nesedí, ty vole. Víška, protože tady tohle to takhle divně. To tady vůbec takhle nemá být, to má být takhle. To bychom museli tohleto šedý posunout. Až má to, to by pak zase nesi dělal tady na to, že by to nenavazoval, on to tady jako, že to pěkně navazuje. To. Jak to být? No to. Čili si chceš, tak tady můžeš udělat nějaký posazení na tom balkóně. No já si jdu ještě dělat to první patro tady. Okej. Okay. Já to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Já si pomalu začnu s tou zemí. Ještě tam do rohu udělám ty stolečky. Počkej, to ještě nemáš, ne? Co nemám? To patro? No ještě ne úplně. Ještě třeba ty enchanty tam chybí a tak. Ten bude až tamhle vzadu, jestli se nemýlím. To je jedno takové, já myslím, že podle osta bude dělat až na konec, ne, za kamerou. Tak jo, tak. To tak udělám. Tak. Tady koukám, že ještě ani ty kytky nemáš odpavy ještě. No. A čím moc spěcháš? Já jsem myslel, že už to mám. Tak není tam nic, to je rychlovka, ty kytky nedělá. Vede šánu, jo. Kam máš říká tam nějaký pes? Jo, to je pravda. No, ne, není jeden, je jich tak 10. Ježišmarja. To někdo zase prošel kolem s parkem, ne? Co říkáš? Tam zase někdo prošel kolem s parkem, ne? No, je to možný, že budou tady pod barákem někde. Ale už to ustal. No, to slyšet. No, stále ještě slyším, ale už není to. Já už to nevěděl neslyšet, když se je to dobrý. Tak já tady udělám ten enchant, jo? Jsi tak nějak podobně, že zase aby to šlo do té země, jo? Ne. Nevím, co tady potom záleží. To je pod schodama, jo. Jo, tady takhle není. Aha. Teda předtím je ložnice, předtím balkónem. Ok. Tady bude teda pod schodama, bude ten enchant, že? Říkám, že bude to před tím balkonem, ne? Co říkáš? Ne, potom tady před tím balkonem je vlastně ještě ložnice. A jo. No je to dost možný. Nevadí, když ta díra bude menší. A proč ti, aby ti to dávalo 30, ten enča, aby to mělo tak, aby to vypadalo, že tady nějaký trošku funkční. Prostě, aby ti to dávalo 30. Jo.
Nebo třeba kolem aspoň 15 knihoven. Tak jestli se nemýlím, tak tohle musí udělat takhle. A přístup vlastně bude tady moc. Tady vzadu. A jestli si sudat tu hlavu. Klidně. A ty křídla? Ne, ty jsou stylový. Tak nevím, jestli jsou stylový. Vůbec máš ještě stejně, tak používáš. Použili jsme akorát jedno. Jak jako co používám? Křídla. No. To nepoužíváš. No to je pravda, ale... Jako používám třeba, když chci zvlétnout a nechci spadnout. Tady se použijou na posady. To nevím, asi před třema nebo čtyřma dílama. Ale jsme. Ale 30 minut. Už? Jo. Tak ale... spíš na tím přemýšlím, jak by se ta ložnice možná dala udělat spíš tady vzadu. Tak teďka stavím. To je pro okej, nevím, že to je prostě, tak kterým jsme tu ložnici udělali spíš tady. Můžem. Tak jo. No, potřeba by mi to šlo nahoru. No, takhle. Ten enchant je asi nějakých 5-6 bloků, jakoby níž. Oproti podlaze. Jo, ok. Snažím se to překlikt, když se překliknu. To. Kámo, ale zase ti to šumí. To by mělo přejít za chvíli. Ale to je dost nepříjemný. No. Počkej, mám to dobře. Nevím. Máš ten enchant? No co teďka vyrábíš? No jen kolem toho enchant, jo, je to dobrý. Ježiš, to je porod studi. Kým? S těma dvířkama. Musíš mi za nima nějaký pevný bloky, na který je v podstatě dáš. Aha, tak děkuju za to, za radu. V podstatě za nima musíš postavit jakoby jednu řadu ještě bloků, na který jakoby položíš a pak ty bloky zničíš. Šachovnice docela baví. No. Tak pojď rád. Tak. Já z toho tady pění muž. No, aby to tady vypadalo divně. Že to vypadá. No, pěkný. Tak tady si nějaký design, že to máme. Já to vím, a ten obrázek. Jo, mi to je celý vyplněný. Teď na trapdorama. Tak 3, 4, 5, 6.
tady je ta díra. No, to si myslím, že bude dobrý. Tak abych to zase dal na 40 minut ten díl. Tak. Co vedle toho máme? Takhle farmička. Tak jedna půlka je, teď jdu na tu druhou. No, tak bude největší. Jsem na tady dělat toho světa, aby to nějaký zajímavě vypadalo. To by mohlo být v ozdobá. A co hledáš? Nedrvárty. Ty jsi v těch poušnech. Jo, v poušnech, jo. Tak já se z toho poušně, tak. No, ale pravda. Takže tam je podle mě najdeš, si myslím. A. Až? To tam? Není. Nejsi. Já zkouším jakoby... Počkej. Tu květinu zkouším. No, taky ne. Krásou. Tak já dal tu lávu. Tam to taky není, já už jsem se koukal. To tady... No, tak kde to je. Tak, tak jinak. No. No z Minecraft... Tak nevybej tu ty lávy. Ale já ti ještě tak hodím potom, že seš tady. No. Až ještě tak za sebou. Já bych vypadl tu ty lávy, ale teda neviděl jsem je tam. No. Oh. Vstávěj semínko holala. No. Ježišmarja, kdo vymýšlel ty český překlady, to by zastřelil. To byl určitě nějaký střelec. Ne tak ale jako v angličtině forgerát to jmenuje CD Place a on to někdo přeloží jako stávej se mínko. Holala. Tak to ne. Počkej, tady pod schodama. Jo. Není čan tady pod schodama, ne? No, jakoby ještě tady se takový věc. No, tak to dám se. Co? Ale. Ale když to sem designově nehodí. No tak to necháme. Co tam máš teďka? No, jsem vymýšlel, jak to udělat a už jsem to vymyslel, takže. Hele. Tak. Máš to jako chybu myč, já si myslím, že až udělám tady tu podlahu, tady ty sleby. Mám jít tak, že si myslím, že to asi ukončíme, ne? Jo. No záleží, kolik tě ještě zbývá. To můžeš pojádat, jako už moc ne, už mám většinu hotovo. Ok. Ty oranžový ty budu dělat v příštím díle už. No vidět, tady z těch sebou asi pozorujeme. Bo. Tak ještě potřeba. Tak otravný ty sleby, ale dobře, už to taky pořád, to jsou dva řádky. Tak to je dobře. Vypadá s tebou. Vyhneš? Co? Vyhneš? Jo, měl by. A on to. Tak já jenom kouknu. Tak já tam jenom udělám truhlu a... Jo. Truhly, no. Tak tady bude tohle. A tady bude tohle. No, ty jo, vypadá to dobře. No, vypadá to dobře. Ještě není čant. To ještě nemáš. To ještě mám, no. To bude... Počkej, dajte to zase moc hluboký. Když se snížíme to na půlku. Děláme to tři hluboký. Ok, tak já ti pomůžu. Myslím, že to může zaházet po díru. Jedno, že to zahazujeme.
A to není zase přijde moc hluboký, takový to ten. Jo, ok, no, takže takhle to bude lepší. A když tak dohážu. Ok, já bych to asi ukončil tady u toho, když už jsme tu. Jo, to, to se hodí. Tak sklínuju. Mhm. Mám. Tak jo, děkujeme, to tady pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za sklínutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud nám zapomeňte odnotit. Rádi se vašeho moci přečteme, no. Tady zase budeme v příští díle pokračovat, já bych chtěl určitě dělat příští díle, určitě tu podlahu, to bude rychlovka a pravděpodobně začnu stavět tu ložnici. No, to by tady udělal ten enchant a... A začnu no. Podlahu. Přesně tak, tak no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau. Thank you.